Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, uctivě. Dobrý večer. Znáte to, já jsem měl v autě, poslouchám zprávy a oni tam pořád opakovali, že vláda uvažuje, že by dala mužům taky týden mateřské dovolené při narození dítěte. No tak poprvé jsem to skoro nevnímal a když to opakovali asi po 15. oni od rána to vysílají pak celý den tu zprávu, tak jsem o tom začal přemýšlet. První, co jsem si uvědomil, že já jsem přišel teda o měsíc dovolený. Protože za nás to nebylo. Pak jsem si uvědomil, měsíc je neregulární, protože Marek přišel, až mu bylo 30, takže tam bych o ten týden přišel tak jako tak. Ale pak jsem si říkal, jak týden mateřský dovolený? A oni pak o tom začali mluvit taky, že ten muž to dostane jako nárok, protože teď to nemá, musí si brát neplacený volno nebo náhradní volno. A někdo říkal, že to není pravda, že to dej teď, já nevím. Ale hned se objevilo, že to je důležitý pro tu rodinu, aby hned od začátku byla spolu a to dítě a mělo vztah s otcem, bez toho týdne to vyhoří nějak a tak. No tak já samozřejmě jsem pro, ale hned se tam objevil ten moment, který mě napadl taky, aby skutečně ten otec to věnoval tomu dítěti ten týden. Jo, a teďko mě hned napadlo, co z toho může být. Takže otec bude mít nárok na mateřskou dovolenou, ale s podmínkou, že stráví týden s tím dítětem. Pro některý by možná bylo lepší chodit do práce v tom případě, protože to je někdy pro ně méně namahavý, než být případně týden s dítětem. Druhá věc je, ženy to jistě využijí a řeknou, to je ten tvůj týden, tak si ho užij. Já se objevím na konci týdne. A další věc je, jestli to bude ze zákona, to budou kontroly, jakože někdo přijde a bude se dívat, jsi s dítětem? Ne, tak ti propadla mateřská. Čili to by z toho mohla být ještě větší hrůza, než je teď. Nejsem si jistý, jestli to skutečně prospěje těm rodinám, protože si myslím, že můžou být rodiny, kde z toho vzniknou ohromný rozpory. A druhá věc je, to mě úplně fascinovalo, to jsem se dočet před chvílí, podle nějakého seriózního průzkumu, třetina nebo dvě třetiny možná těch, co se hlásí na pedagogické fakulty, nechtějí nikdy v životě učit. Ale hlásí se na pedagogické fakulty. No, protože je zřejmě doma a ve školách dovedli k té vadné teorii hlavně mít vysokou školu. Jedno jakou, jedno proč, jedno že k ničemu, hlavně jí mít. Ne, já vám zodpovědně říkám, jenom to ne. Podívejte se na mě. Já jsem bez škol, ale šťastnej.